jmenuji se Boris Karlov a vítám vás u prvního dílu seriálu o efektech. V tomto díle si budeme povídat o kompresorech a vůbec o kompresi. Kompresor je efekt anebo přístroj, který zeslabuje silné části audiosignálu a naopak zesiluje ty, které jsou potichu. Já tady ukážu na své vlastní věci, u které právě sedím, jak tenhle efekt funguje a ukážu ho jak v softwaru, tak v hardwaru. Mám tady připravený kompresor od firmy Universal Audio, jmenuje se LA2A, původně to byl Teletronics, je to kompresor 60. let, je lampový a optický, což znamená, že tu kompresi dělá optický člen. Tenhle kompresor se vyznačuje tím, že má velice hezký zvuk a velice ten zvuk hezky barví. Má jenom dva ovládací prvky, což je gain, to je to, jak se ten zvuk zesílí, a peak reduction, to je to, jaká bude vlastně ta komprese. Takže pustíme si nejdřív čistý signál. Tak, zapneme kompresor. Už teď, bez toho, že by ten kompresor zabíral, tak můžeme slyšet, že barví nějakým způsobem ten signál. Teď se budeme dívat na měřící stupnici a ta nám bude ukazovat, kolik vlastně decibelů komprimujeme. Takže přidáváme gainem. Zároveň posouváme peak reduction. Tak zabírá nám nějakých 5 až 7 decibelů. Můžeme poznat, že zvuk je daleko tlustší, plnější. Ještě jednou pro srovnání bypass. Tak, jediné, co nám zbývá, tak je vlastně upravit volume té původní stopy. Stejně jako máme softwarový plugin od firmy Universal Audio LA2A, tak tenhle přístroj existuje v prapůvodu jako hardware. Máme ho tady ve studiu a ukážeme si, jak funguje i v hardwareu. Je to úplně stejně, takže já si velice jednoduše díky softwaru Cubase tak můžu používat tzv. Hardwareové inserty, kde mám natvrdo tenhle ten hardwareový efekt připojený. Si ho najdu v pluginech, kde ho tam mám jako hardwareový insert, jako hardwareový plugin. Pošlu si do něj pípnutí, abych viděl, jaká je latence. Tak, už máme přímo v insertu LA2A hardwareové. Tak, trošku nám to budí. Trošku stáhneme gain. Zase úplně stejně jako u softwarového pluginu, tak se pracuje s gainem a s gain reduction. Nastaveno, hraje to skvěle. Teď, jaký je rozdíl mezi softwarovou verzí od firmy Universal Audio a tím prapůvodním LA2A hardwareovým od firmy Universal Audio, kterou když se dělal Teletronics. Znějí velice podobně, ale můžu úplně odpovědně říct, že LA2A hardwareové prostě zní líp. Prostě za ty peníze to stojí, bohužel. Jaké jsou další druhy kompresorů? My jsme používali teď LA2A, což je optický kompresor. Další typy kompresorů jsou FET kompresory, jako typický příklad je 1176, máme ho tady hardwareově i jako plugin opět od UAD nebo Universal Audio, podíváme se na něj, to je 1176. Další jsou Solid State, což máme třeba SSL kompresor, bus kompresor, který se používá především na celou grupu bicích nebo na celou nahrávku, ten je tady v X-Racku. A poslední typ kompresorů jsou Varimu kompresory, který tady nemám hardwareový, ale mám ho od firmy UAD, je to třeba Fairchild, asi nejslavnější.
Veškeré tyhle typy se liší tím, jak vlastně komprimují mechanicky, elektronicky a podobně. Jde o to, že každý používá jiný způsob komprese. Tak, tohle je Fairchild. Asi nejslavnější a nejdražší kompresor, který vůbec teď existuje a který kde existoval. Prodává se originál přibližně za 30 000 liber momentálně. Proč vůbec používat nebo nepoužívat kompresy? Komprese nám může krásně vybalancovat track, kde jsou velké dynamické rozdíly tím, jak se to nahrávalo, tím, jak se to hrálo. Na druhou stranu je u toho velké nebezpečí, ovšem, že ta nahrávka může potom postrádat živost a může být sterilní, může být neživá. Druhotným jevem, který nám komprese přináší, je to, že ta nahrávka, která je zkomprimovaná, se nám zdá větší, objemnější, tlustší. Takový malý soukromý tip je to, že kompresor, jelikož je prapůvodně funkční jako zesilovač, znamená, že zesiluje ten signál, tak se dá použít i jako mikrofonní preamp. To znamená, že můžeme do něj strčit mikrofon a zesilit ho natolik, že bude pro nás ve výhodné linkové úrovni. Teď si vyvoláme jeden softwarový plugin, na kterém je hezky vidět, jak kompresor vlastně funguje. Takže vidíme, že tady máme threshold. Threshold určuje, jak moc budeme komprimovat. To znamená, že čím větší ten threshold bude, tak tím se ten signál více zmáčkne. Ratio je poměr, jakým budeme komprimovat. To znamená, když při rátiu 2 pošleme dovnitř 1 decibel, tak nám to zmáčkne na půl decibelu, 1:2. A tak je za jak dlouho kompresor naběhne, release jak dlouho doběhne a hold jak dlouho se drží. Tomuhle, tadyhle nahoře se říká ní, a to je vlastně v téhleté 3D ose čas a doba, kdy kompresor začne fungovat. Takže tohle bylo krátké seznámení s kompresí a pokud budete chtít vědět víc, těšíme se na vás na našich kurzech Descartes.